Ej, tefre, tefre. Doping, ano, doping, doping. A kam, a jde, vole. Jako, Než se posereš, vole. Božku, nějaký tričky, ne, vole. Božku, nějaký triky dělej, backflipa s tím. Hele, já můžu natáčet ještě klidně 2 dny, hele, takže v pohodě. to nakonec fakt nejezdí. Jo, Božku, půjdeš na YouTube, jo. Už tam je i maca, vole. Ještě z 6. třídy, vole. Jo, jak hodil tu šipku mezi pížděnky, vole. Povol hadičku benzínu, vole. Maca, kam je splata. Jo, maca. Ještě tam růže nehodinu, ne? Jak to tam je, Ne, jsem dal, jo. Ne, kamoš. Já jsem neměl ještě učit. Aha, ale já Macák, alias Placák. Teď záběr na největšího debila v světě. Ne, jako matka. Máme dílo. A tam tohle vystihni. No jeď, máš to pak dlouho. Ale když se díví, že tu vůbec nepřipadám. Jak dlouho ještě hruša? A jo, a teď ho. Že přijatý ochrana.